Ahoj, ahoj lidi. Já vás tady vítám u mého čtvrtého videa, v podstatě u nové série. Asi tak bych to nazval, ale kdo si všimnul, tak jsem tady u hry Good Game Mafia. Jo? A prostě tady jsem si teď dobil nějaký zlato, prostě za 150 korun jsem si tady dobil zlato. Mám tady můžu věnovávat, ok, prostě jsem si dobil zlato, ale jsem si dobil zlato a prostě tady to byla taková hra, prostě Good Game Mafia. Si tady pořídím nějakou věcičku. Já nemám ty dobrý bomby. To zlato brzo rychle utratím, to je špatný. Já si koupím tady 50 bomb. Pardon, mám rýmu, hodně velkou. Tady protočím obchod. Ještě nic, tak. Nebojte se lidi, tohle nebude jenom z jedné postavy, to je jak normálně kdo zná Nituse a tady ty, tak Kvistíka a Forexinka. Tak prostě taky to bude víc účtu. Počkej, jak jsem vyplněný. Já jsem si před chvilkou koupil. Jsem měl ještě nějaký zlato, tak jsem si teď koupil. Tady to. Tady mám nějaký energy tyčinky, jo. Energy tyčinky a kávu. Tak bychom mohli porazit, ne? Tak tohle dáme. Já si dám tady ten survival. Já tady to, já nevím, ale já bych to střihnul a potom bychom se mohli ukázat u dalšího videa. Jakoby u dalšího účtu, ale já vám to nechám, ať vidíte. Možná budu nějaký ty účty prodávat, prostě já nevím. Já ty účty budu prodávat, protože já mám celkem dost. Jestli někdo znáte, jestli jste někdo viděl tento účet, tak to ne, on bug, asi. No tak on už je zrušený, protože to byla moje 250 level a mě se to zrušilo, tak jsem si to rozdělil pár nových účtů. A ještě jsem měl Kapalaka, ten se mi taky prostě potentoval. Ten se mi úplně prostě nevím, auto, čím jsem vyklněj, tak bychom ho mohli dát. Tak a bych měl mít ještě nějaký eliky, jo mám. Eliky, já jsem úplně teď blbej z toho šejka, já to hraju ten nepřetržitě. Já se odcestuju, nedám tady silné, tady taky silná, to je taktik, no a to nedáme, nikdy by se nechtělo, tak odcestuju nejdřív do New Yorku a, pardon, odvaha, kdo to napsal? Co slyšíte, tak se omlouvám. Takže pardon, já jsem si nezapnul víc tady. Počkej, já to střihnu a za chvilku se uvidíme, až tapnu.
Tak jsem zpátky, ani ne po minutě a jsem tady zase na Jajovi a kouknu si mi napsal něco tam tady ten Frost. Tak já tady mám New York tady máme. Jestli tak vidíte, tak tady mám dokončený tyhle rodiny. Tak já si dám tuto, trochu se mi to seká, to mi nějak nelíbí. Jejda. Tak 140, tady máme co, 146, jsme vytuněný, aby jsme mohli dát toto. No tak asi nedáme. Tak počkat, já to zkusím ještě jednou. By mohlo padnout, jestli začnu. Ještě jedno. Já si tam vlastně jdeš, jo. Já tam nemám ty bomby, dobré. Bomby, jedeme bomby, jo. Se tady zaotočím ještě na nějakýho tady toho lamáka. Ježiš, to jsem nechtěl hodit bombu, tady na to hodím bombu, nehodím. Ale vyhráli jsme, dobrý, dobře mi. Good, ale... Já nevím, já se ho nechám, když tak pro lepší dobu a se mi bude hodit víc. Do té doby, dokud nehodím tu bombu, tak já to za to utratím. Jo, a máme ho dál. Jo, lidi, počkejte, jestli ta bouchačka je fakt jako teď lepší, než mám. Jo, tak to je úplně B. Tak se budu muset složit tady ty věci. Ach jo. Samozřejmě. Bombičty, tak. A máme to. Super lidi, super. No tak ne, to je úplně horší. Tato bouchačka je 5krát lepší. What? No, není 5krát lepší, ale prostě tady ty věci prodám prostě. Fuj. Já trochu vytuním to utužení, aspoň na 600. Vytuníme sílu, trochu ty životy. Tohle protočíme, taky hnus. Tohle taky protočíme, fuj. Prodáme toto, prodáme toto. Ještě bychom něco mohli prodat. Tutu a tuto pušku, to je taky úplně napřed. Tak, tady se vytuníme ty živůtky, ukaž, kolik jich máme. Tak, ještě vytuníme štěstíčko, tady to. A já se přesouvám na novou postavu, tady si počkat, ještě si odcestujeme na Jajovi si odcestujeme do Hongkongu, tak. To necháme, chci ani nějak utrácet. Pardon, tady jsem dneska ještě nebyl. Fuj, tady to je kavička. Káva, tak. A budeme založit rodinu ještě dneska, lidi. Takže tady v té rodině se mi nechce být. Jo, tady ty dva účty, to jsou taky moje. Akorát tenhle účet, ten byl taky můj. Ale on se jeden nějaký vůl dozvěděl heslo a celý prostě mi to ukradl. Víte, Aston Martin, úplně alolo, dobrý věci. Tady jsem mohl věnovat zlato, někdo mi to ukradl. No, bylo to pěkný účet to byl, no. Počkat, já nemám tyčku, tak já to střihnu, rychle si udělám tady. A za chvilku jsou. Tak, jsem zpátky a udělal jsem si survival, jak vidíte, a dneska bychom si mohli udělat level up.
Level up. No, bychom mohli dát up. Já tady kouknu. 900 na to kašlem. To budu když tak šetřit potom někdy jindy. 135 a já zde, že jsem si nenasadil bombičty. Asi tam ještě jednou hodím. Tak. Okay, tady hop, tak jsme na tady tu vtipná kutikunda, nebo jak se jí nadává ve Šejkovi. Škoda, že nemáš rodinu. To mě balíš nebo co? Jo. Postava. Tu bych si podal i na 5 rán. Ani ne na 5. Z této rodiny odejdu. OK, tak. A mohli bychom odcestovat do dalšího. A jde do New Yorku. Miami do New Yorku. Tak, dobré. Já, Hongkong, super. Já si tady nechám Hongkong. Tak, tady bychom mohli Black Devils. Si sem hodím taky toto, jo, tady byla asi výplatky. Stranou. V pohodě, tohle jsou chlapší účty, lamky z jamky. Tak. Tady mám můj tak lidi a založím tu rodinu a nebo jeden lektvárek, toto si tam dám a ještě toto. Všude na všech účtech můžu vymalovat zlato, tak kdo chce, můžete mi do rodiny. A ještě odejdu tady. Tady ten účet mi založí rodinu, protože ten je takový nepoužitejný. Do Evergang, cože gang navždy, no? Ten bude prostě, když to řeknu, tak ten bude fake and nevím, já vždycky nevím. Pardon, teď jsem řekl na mikrofonu. Tak. Do Black Devil. Lidi. Tak, tady přes ten účet tam věnuju všechno zlato. A tady přes ten účet taky hodím všechno zlato. 1875. Tak. A teď tam pozváme Honzíka. Honza 287. Tak, pozvat, ok. Kam? Tak. Tak, pozvám do rodiny přistoupit. 2, 5. You fucker heda. You fucker heda. You fucker. Mám atributy. Tak, pardon, tady za to tady za to takový, co tu furt vždy dělám. No fuj. Lak, pardon.
Se vám hodně omlouvám. Dobré. A tady to se změní na co? To se změní na si budu muset vymyslet svůj. Tak, jak to bude vypadat? Bude to červená růže. Everything. Jak by to tak mohlo vypadat? Červený. Já bych tam dal. Aha. To bych dal tak. Aha. To nejde. Bych dal čistě bílou. A fuj. Bych tam dal ty samopaly. Tady ty pěkně. Jo, to bude cool. Líbí se vám to, jo? Super. Tady o to věnuju 1000 zlata, tady o to věnuju 1000 zlata. Jaja, ukaž se, jajo. Máš se z rodiny fuč? Ukaž jajo, ukaž rodinu, jajo. Máke jajo. Jo, jaja má rodinu, pardon, že jsem zase asi drknul na mikrofonu. Jo, chtěl pustit rodinu. Je to tam hnusný, ani Erpen tam rodina nemá, je to hnus. Tak, ještě bych pozval teda Volše, Volkrám. Volker, 1, 2, 3, tak. Tohle bude takový nudný, pardon, neví to nudu, ale to je hnus. Ano. Tak jsme tam a jo, chci to. Tak, teď já zvýším jáju na velikapitána. To bude ten největší parametr. Já tam dám radši volka. Ať to nějak neto. Ano, chci. Tak. Tady zvýším tohodle a volka, nevím, to bude udělat, tento bude celý. OK. Tak. Faka. Teď se mi to nějak seklo. Tady kolik mám ještě? 1000, tak OK, začíme to. Tady věnuješ 1000, tak věnovat. Taky já je věnuješ 1000, věnovat. Tak a pardon lidi, já tady obnovím. A za 12 hodin zautočíme na nějakou rodinu. Jo, oka. Lidi, pardon, co tě lag je. Aha, tak. Tak, lidi, dobrý, asi dobrý. Dobré. Tak já to teď na chvilku střihnu, uvidíme se za... Jo, tak dobrý lidi, fajn, promiňte, já to nechtěl střihnout. Čekejte, Ježíši Kriste.
Ježíši Kriste. Proč jsem se objevil na tomhle mám účtu? Fuuu, mám účet. Tak, tady mám. Tak, jdem na tohle. Hajzla. Ukaž. Aha, už to koupil. Super, no. Tak kdo chce, tak může do mé rodiny. Mám tady 4 místa. Every. Potřebujeme hodně zlata. Tady odkliknu. Tady nic není ze zlato, tady taky není žádné zlato. Tady je 1400 zlata. Tak lidi, já to pro vás udělám, já se s tím nebudu kašlat. A já si to zlato třeba za týden dobiju. Ale prostě lidi, třeba tato video bude jenom třeba 2krát týdně. Ne, jednou. Ne, prostě třeba tenhle týden bude tohle video a další týden. No prostě, já nevím, prostě tady to bude jenom takový velkový, to nebude ani série. Tak, já myslím, že na ukázku to stačilo, že budu točit. Už to má 21 minut, ani si myslím, že to nikdo neschlídne. Tak a já se s váma loučím. Doufám, že se to video bude vám líbit a doufám, že mi dáte like, odběr, pěkný komenty a kdo to chce pokračovat, tak ať dá like a kdo by chtěl i šejka, tak taky, nebo já šejka budu točit normálně, tak čau.